Jak to jde, pse? Je to dobře, protože máš novýho kámoše? OK, můžeme začít. Hello, já jsem Šadrán, vítejte u druhé epizody ze série Minecraft se Šadránem, kde se jdeme vyspat za chvíli a taky stavět spoustu věcí. Posledně jsem tady sbíral materiály na to, aby jsme tady mohli rozjet nějakou farmu, jako je třeba tady ten les na dřevo. Čau, pse, jak to jde? Intel me. To je mončo. Takže jsem to tady rozjel. Já ještě budu rozjíždět, že spoustu našich farem, jednu z nich mám v plánu v tady epizodě, ale taky jsem ovským teda těžil nějaký materiály, který mám přímo tady v té česce. Oho, je diamanty, emeraldy, zlato, železo, redstony, všechno mám. Tak, a říkal jsem si, že bychom mohli vončentovat nějaký nástroje, a protože bych chtěl teda jednak sekiro a jednak krumpáč na to, aby jsme mohli tady to udělat. Takže máme nějaký knížky a nějaký letr, akorát ještě budu potřebovat, tady je voda určitě, jop, akorát ještě budu potřebovat teda a zasadit nějaký sugarcany. A taky jsem tady dělal branch mine. Koho jsem dostal? A teď vážně, a já budu rozhodně potřebovat ještě ten sugarcane, takže bych chtěl v tady té epizodě enchantovat něco, aby to potom šlo rychleji s tím těžit. A hlavně dřevo, to bude asi základní materiál pro tady tu oblast, bych to tak viděl. Co já mám v plánu, taky je první budova, která bude přímo tady. A bude to vodní mlýn, a kvůli kterému tady trochu budeme terraformovat zeminu. A to myslím, že je úplně perfektní místo na to. A jak bych si to představoval, tak je, že by tady byla přehrada. Myslím, že nejlíp by vypadalo, kdyby byla úplně přímá, ale zase ji nechci nějak extra moc dlouho. A na čem jsem přemýšlel, tak jsou teda ty nový trapdory, které myslím, že se dají dát na trapdory. Dáš trapdory na trapdory a máš víc trapdorů. A dají se udělat možná i z jiný barvy? Nebo jako z jiného dřeva. A já mám u sebe teda tohle dřevo. A po případě bychom mohli zkusit pozdějit ještě to další. Máme tyhle trapdory, že jo? A tyhle trapdory můžeme dát na trapdory. Řekni mi, že tady to... Ne, pojď, co? A, Arce. Ok. Jich potřebuje nějaký bloky na to, aby jsme to podložili. Dám trapdoor na trapdoor, sundám tohle a je tam. Ok, to je přesně ono. Takže můžu udělat něco takového. Máme vůbec víc barevných tady těch frajeřin, nebo máme jenom tu jednu barvu? Tak to ukáž. Nope, to jsou pořád ty samý trapdory. Tak to možná jenom u těch dveří. Jak vypadají dveře? Dveře vypadají takhle, že bychom z toho udělali jako třeba celou přehradu, tak to by možná vypadalo dost divně. Možná sprusové dveře, jako by to s nima třeba ještě prošlo, ale ty panty a tady to otvírání, to v nich je vidět úplně zřetelně z dálky, že to úplně tluče do očí. Že z břízových to rozhodně nebude. Tak a ještě zkusíme teda tady ty dveře. Já myslím, že tady to by mohlo vypadat celkem v pohodě. A hlavně v okamžiku, kdy se to natáčí jako všechno jedním směrem, já myslím, že tady se to spojí. A trochu to potom každý dojem, takhle to jako můžeme říct, že tam je jenom takový to kolo, jako že tam protáhneme řetěz, kdybychom náhodou tady to potřebovali nějak transportovat, aby to šlo jednodušeji. Takže tam to ocelové kolo necháváme. Že tady to by mohla být vrchní část přehrady, kterou teda uměle vytvoříme, aby jsme zvedli trochu hladinu vody v tady té řece, co tady mám. Protože já bych teda tady nakonec chtěl mít přehradu, která by byla teda tady. Ta je umělá a potom teda zvedáváme trochu hladinu té vody, asi tak o 3, o 4 bloky. Takže potom teda tady to trochu zatopíme víc ještě. A tady teda využíváme tu vodu, jednak tady teda bude nějaký způsob, že tu vodu pouštíme dál, samozřejmě přehrada. A potom teda tady bude druhý odtok, který povede někam sem. Tady bude speciální žlab. A v tom žlabu bude kolo. Mlýnský kolo, možná, že takhle velký kolo. Jo, možná, že... Ok. To už je moc velký kolo. A tady bude teda přiměřeně velký kolo, který to bude otáčet. A to teda bude mít hřída, který bude zapuštěný takhle do budovy, která bude tady. Tady bude jeden sloup, druhý sloup, na tom to bude stát. A tady to bude teda postavený o tady tu zeminu. Takže tam budu moct přijít a tam se teda bude roztáčet velký mlýnský kolo a tam se bude drtit obilí. Takže to je plán teda pro tady to. Potom teda k tomu samozřejmě našmihneme tady nějaký obilný pole a popřípadě nějaký další jiný pole, protože když máme tohle, tak nepotřebujeme v tom drtit jenom obilí, můžeme to naházet cokoliv dalšího. Řepu asi drtit nebudeme, že jo, to je zbytečný, ale to,
co vlastně chceme drtit? Mrkve? To asi ne, že jo? Vlastně asi nic nedrtíme, jenom obilný. Ok, takže tady bude jenom obilný pole pro tady tu. A potom teda nějaká cesta k tomu, pravděpodobně zaházíme tady tu, tady to, ano, tohle. A rybník? Louže? Tady tu louži zaházíme. Jo, až naberu někde nějakou hlínu. Že to je základní teda myšlenka, co bych chtěl udělat v tady té epizodě. Takže už se do toho jenom pustíme. Já jsem teďkon dohromady nějaký materiál. Zatím jenom kámen. A ještě se mi peče v peci nějaký další. Potom z toho uděláme když tak nějaký briky. A pokud se nepletu, v tady té verzi je možný udělat ty most z tom briky. Myslím, že to je kombinace normálního briku, to bychom teoreticky mohli zkusit. Kombinace normálního briku a vajnu. Dej mi jeden. Je to ončo, ok. Tohle jsme teoreticky jaký mohli použít. A ještě by mě zajímalo, když tady to spojím s tímhletím. Udělal mě to ten druhý. Jop. Dobrá. To bychom teoreticky jaký mohli použít. To by bylo docela fajn, jak v podstatě máme přehradu a dvě vrstvy. Základně z kamena nad tím bude teda ta dřevěná část. A tam to bude dost zajímavý, protože tam budu chtít teda mít nějaký přechod, protože ty dveře jsou dost úzký oproti těm normálním blokům, takže to tam bude vypadat dost divně, takže to tam potom budeme se nějak přetáhnout třeba přes schody nebo něco takového. A to je druhořadý. A co je teda důležitější je, že než se do toho pustím, tak budu chtít mít tak nějaký dřevo, já jsem tady vysadil stromy. Takže bych teda chtěl nejdřív enchantovat věci, což znamená, že tady budu potřebovat přesně a 12 dalších sugarcaneů, jinak zbytek už mám. A my jsme dodělali to, co tady mám rozdělaný. Je to ončo? Je to ončo. Tak, hoď to sem. Hoď tohle sem, ano, to je ončo. Tak, misclicky vůbec nikdo neviděl. Enchantment table a enchanter achievement. A ještě jedna knihovna. Našně librariana. Librarian! To je ončo. Tak já to asi švihnu někam sem. Dejme tomu, mohlo by být. To je ončo. Jedna sem. A tady sem přijde ten enchantment table. Tohle přijde sem. Dobrý, perfektní. Tak a pojď mi. První enchantment vůbec. Jenom 20 levelů? Ne, co to zkoušíš? 30 měry. Nejlepší, efficiency 4. Na sekyře. Tak bude už jaký, že? Efficiency 4 na tomhle. A teďkom přichází zajímavé přemýšlení, co ještě bych mohl enchantovat? Asi knížku, že jo? Že bych ještě tamhle vysadil novou ještě rostliny, kterou bychom mohli. To bude asi to další důležitější, nebo respektive na začátku, co je lepší enchantovat, kromě toho, že teda enchantovávám nástroje, co potřebuju. Tak budou knížky. Aby jsme mohli dostat nějaký unbreakingy nebo něco, co potřeba pro tom do doplnění těch enchantů, který mě budou chybět. Tak to ukáž. Fire protection 3. Nope. Bereme tu efficiency. Spíš na sekiru. OK, perfektní. Efficiency, unbreaking, to je ono. Tak a teď mě dej to samý tady. Unbreaking trojka, yep, stačí si říct, je to tam. To je ončo, tak tomu říkám povedený. Ukaž, jak je to moc rychlý. Tady už mám rozjetý schody, jo. OK, ono to zrostlý, oje. To je ončo. To je to správná sekací rychlost. Sice sechám úplně špatný dřevo, ale sekám ho rychle. Když jsme se teda pustili do tady toho stavění, já přitom asi bych mohl taky vyzdvihnout pár věcí, na co se mě ptali lidi v komentářích. Mimochodem tady to, co mám na zemi, jak to bude zhruba jak ten tvar, do kterého bych to chtěl dostat. Asi tam budeme dělat pár bloků širokým, bych to tak viděl. Bude to takový, jakoby, kdy naházíme štěrk na zem předtím, než teda to stavíme, aby to bylo pevnější potom. Jo, takže a na co se mě ptali lidi v komentářích, myslím, že jsem na to odpovídal, tak bylo, jestli budu brát projekty. A jako jsem to dělal, když jsem stavěl Feed the Beastmany, tam to bylo něco takového, že
byla možnost napsat do komentářů, já jsem podle toho potom postavil ten projekt. To vypadalo tam docela pěkně, bych to tak nazval, tady ten strom určitě je pryč, čau stromy. Takže otázka dne by mohla být, jestli něco takového budu dělat i tady, a odpověď ne úplně přesně, ale rozhodně koukám na komentáři, že jo, a pokud tam uvidím nějaký pěkný nebo rozumný projekt, který teda by se mi mohl líbit, tak rozhodně proč se do toho nepustit? Jo, takže tak nějak bych to viděl. Ale nebudu se pouštět do takových extra super velkých projektů hned takhle ze začátku, kde teda začneme stavět něco super velkého, u čeho víme teda, že to tam nepůjde hned jako během půl hodiny to postavit. Takže to si nechám hele, tady ty 8-hodinové projekty plus i v kreativu někdy později. A teď to vidím teda, že nahodíme něco takového a myslím, že to bude v pohodě. A hlavně se neutopit. OK, tady jsme teda měli úplně ten základ. Teď teda do toho budu pokládat tady ty bloky. A budeme se snažit teda, aby to bylo co nejrovnější, protože to už je teda ta část, kdy tady to postupuje nahoru. Takže taková proložení na tady těch dvou bloků a vytvoříme tady takový účko. A kde teda tady na té straně bude voda. Už jsem se poučil od poslední, když jsem stavěl tady to, že potom na tlak je to lepší, když to máte prohnutý na tady tu stranu, protože ten tlak to prohne zase tady tím směrem, takže to vydrží větší tlak, ano, víc tlaku, tlak, ano, jo, víc tlaku, dej do té věty, to je ončo. Jo, takže nějak takhle by to mohlo být, to je ončo. A někde dejme tomu tady by asi končila tady ta část. A možná, že to ani veš nebude popravdě, když tak na to koukám. Ještě jsem měl teda v plánu na to hodit z průzdory. Jak jsem říkal. A že bychom to udělali, to by bylo z tady té strany, takže tady by to muselo začít. Tady tím stylem. To všechno na jednu stranu. Jo. Že tohle by teda byla vrchní část tady toho, ale vzhledem k tomu, že to je jenom takhle nízké, že možná, že to necháme takhle. Akorát bych chtěl možná přes to chodit časem. Takže z toho asi uděláme trochu širší verzi a přáme tady minimálně jeden blok, kde já budu moct procházet z jedné strany na druhou. By mohlo být něco, co by jako přidávalo další level detailu a potom nějaká cesta k tomu. Jo. A každopádně, co jsem to chtěl? A chtěl jsem ještě jednu věc vyzdvihnout, na to se taky ptal někdo v komentářích a teď jsem úplně zapomněl to, co to bylo. A to byla velmi zajímavá otázka. A co to bylo? Už vím, safe mapy, to je další věc, teda, kterou bych chtěl probrat. A jestli se tady toho někdy bude a jak často, kdyby náhodou bych to dělal pravidelně. Takže tady z toho safe bude. A možná pravidelně, zkusíme to na začátku něco jako, a tady to mi vyhoď a tady to mi dej. Okay. A hoď tam nějaký andesite a tady ten blok vyhoď a tady ten tam přidej. A kde jsem to byl? Safe, jo, safe. Safe nebude vycházet pravidelně, protože já to spíš budu vydávat podle toho, jak často budu mít nějaký větší množství změn v tajtom světě. A dejme tomu, že pravidelný vydávání bude nastavený na 10 dní, takže, nebo ne 10 dní, 10 epizod, takže každou 10. epizodu teda vyšvihnu tam word download, kdo to bude chtít si stáhnout, nebo se podívat se tady a takové věci. Ale a pokud toho budu mít postavený víc, tak to klidně můžeme vydat jednou za 8 dní, nebo je něco speciálního, třeba nějaká oslava, a tak to můžu vydat rovnou při tom oslavování nějakého speciálního dílu. Takže tak nějak bych to viděl. A to je ta druhá otázka. Tak teď teda se pustím dál do rozšiřování tady toho mostu a potom na to, teda ne mostu přehrady, a potom na to přiklepneme teda a tu druhou část a začneme zavodňovat tady tu část na tady té straně. Dobrá, tohle by teda byl krok číslo 1. Máme přehradu. A ještě tady bude potřeba vykopnout díru pro vodu, ale to budou jenom takový ty detaily konečný. A teď krok číslo 2 bude zavodnit celou tady tu plochu, která je tady až někam a po tady tu vešku. Což jsou dva bloky jenom. Ale i tak myslím, že to bude docela velká plocha, chtěl bych to natáhnout až někam tady dozadu. Možná tři bloky dáme dokonce. Že se rozšoupneme. A uvidíme, jak budou vypadat dva bloky, když tak to přijáme, ale rozhodně bych to chtěl zvednout i takhle a zaplavit část i tady té strany. Popřípadě to napojit na tady to jezírko. To by mohlo vypadat celkem dobře.
První level je nahozený. Tady taky. A začneme rovnou i ten druhý. Když už jsem v tom, abych se mohl ještě zmínit o těch projektech, tak jak já to vidím, tak bych řekl, že by bylo dobrý rozjet třeba víc míst. A já jsem začal tady, protože na začátku budu mít jenom dřevo a kameny, takový nejdostupnější, a potom jakmile tady to projedeme, jak se dostaneme k takovému kleji a potom ten cement, který je tam nový a podobné věci. Takže bych chtěl časem rozjet trochu víc oblastí, kde stavím, třeba se přesunout do mesi, aby to mohlo vypadat celkem dobře. Jedno staveniště v poušti, třeba na nějakém kopci rozjetým, a rozjet tam všude nějaký jiný styl stavění a přesouvat se z jednoho místa na druhý a občas se vracet k něčemu a rozjet zase nějaký jiný projekty. Občas k tomu přihodíme nějakou automatizaci a třeba v tento okamžik mám nedostatek jídla, i když jsem vybrakoval ty vesnice, co jsem navštívil posledně. A tak pořád ještě bych docela chtěl nějakou automatickou farmu, napadá mě ta chicken farma, a co je úplně automatická, že s tím vůbec nemusíte potom nic dělat, jenom vám přibývají slepice do čestky. Chicken nuggets for the days. Tak to by mohlo být celkem docela dobrý, co bych chtěl přidat třeba někde. A jinak teda většina farem, to bych asi připukal, že bude tady ta oblast, kde teda budou políčka a takové věci a různý farmaření a květinářství a podobně. A takový ten základní styl bych si představoval, že by byl středověk nebo něco k tomu blízkého, kde teda používáme jenom nějaký šutry, nějaký opracovaný šutry, k tomu nějaký dřevo a nějaký další klády dřeva. Myslím, že by to mohlo být celkem v pohodě. Tak, to je moje představa teda, a jak by to mohlo vypadat a do budoucna. Tohle bude dobrý. Oje. Hej. Počkej. Umři. Tak, kde jsem to byl? Tohle bude dobrý. Endermene. Pomsta. A sakra. Ne. Koho je to pomsta? Moje to pomsta. Psi? Dobrá práce, psi. OK. Easy kill. A teď jdeme přespat každou noc, která bude. Tak. A celá oblast je teďkon zavodněná. A ty topící se psi bereme domů. Že jo, pse? Jup. Ty taky? Jup. Čistá práce. Vidím 30. level. Enchantuju lopatu. Fortune 3? Ne. Co tam máme jinýho? Knockback 2? Slepice? OK, Fortune... Za to můžeš ty, slepice. Neděje, že nejde, co jde. Teď bych se teda chtěl posunout do výstavby tady toho žlabu, který teda bude hlavní zdroj roztáčení toho kola, který tady budeme mít. A tohle bude fungovat tím způsobem, že tady v podstatě máme jenom takovou čáru vody nebo strouhu vody, kde teda ženeme vodu. A tady v tom bude teda to kolo. A tady na druhé straně to protáhneme dozadu, což znamená, že tady to všechno půjde pryč. A ten most teda, nebo respektive cestu přetáhneme přes tady to, že to bude jeden blok nad tím. Kde teda vzadu zatím ta voda pojede dál. Trochu ji snížíme dolů po pár bloků a jedeme dál. Někam sem. Zase to snížím a jsme tady. Akorát, že mě to teď bere zpátky. Jo, to myslím, že je úplně perfektní velikost. Akorát bych to chtěl asi lehce posunout trochu dál, aby ten proud byl silnější, aby to přetlačilo tady vzadu ten proud, jak to vypadá. Se vlastně nepovede, že jo. Pořád skončím tady. OK, v tom případě asi z tady tohle uděláme proud, to uděláme tohle, to stačí. Tak, to by bylo, co by za tohle? Tady akorát taky samozřejmě, tady to je to umělý, kde teda jsme tady to přistavili k té řece, že tady to určitě bude zakamerovaný všechno. Všude šutry. Tady podél budou šutry třeba. A zase to bude přidávat teda tu úroveň detailů navíc k tady té stavbě. Voda proudí.
Vytéká na druhé straně, vypadá to, že všechno je v pořádku. To by teda bylo, co by za tady to stavidlo. A jsem jich potom časem mohl ještě přidat k tady tomu pár detailů, který teda by jako znázorňovali, že to dokážeme ještě zastavit. Jak tady to vypadá, když to tamhle švihnu? Velmi podivně, ale možná, že to je OK. Asi bych ještě zkusil Dark Oak, možná, že by byl lepší. Yep, to tam se úplně perfektně a vypadá to, že tam aspoň začíná ten prout té vody, který potom teda vtejká do tady toho roztáčedla na kolo. To vypadá dobře, teď teda tady budu chtít mít tři podpěrné sloupy, které teda povedou někam sem. OK, perfektní skok, oho. A ten jsem trénoval celý svůj život. A teď ten dvouskok. Oh baby, je hočo. Věděli jste, že dvouskok vás dostane dál než jednoskok? Je to tak? Tak, a teď teda, co mi chtěl udělat tady, tak by bylo, dejme tomu, nahodit tady nějaký molo. A kde teda... A nejspíš to ještě vyšvihneme v oblok dál. A tady to tady jenom, aby to drželo... ten hřídel přesně v tom místě, kde ho budeme chtít mít. Takže to švihneme někam takhle sem a takhle bude ten hřídel, takže to tady bude teda zasahovat do toho mola a zabírat tu půlku a tady ty oblasti, ale tady to stejně budu chtít mít jako jenom takový molo, kde jenom člověk, nebo spíš balkón, takový venkovní, kde člověk takhle vyjde, koukne se, jak to tady vypadá, vypadá to v pohodě, jde zase dovnitř, nebo tady to obejde a koukne se na tu druhou stranu. Ale jinak teda budova bude začínat někde, a dejme tomu asi tady. Jap, nějak tak bych to viděl. Nějak takhle by to teda mohlo být, to molo. A máme tady teda suchý klády, mokrý klády, takový jasný přechod, tady to je vždycky mokrý, takže to je ve vodě. A tady máme teda konec z toho podpěrného sloupu pro hřídel, který teda tady má takový to tržení, aby to teda někam neodlítlo, až to roztočíme. Mám teda pát blok, nový blok, ty krásu, hází to tam, nahoře baton, aby to bylo teda krásně upevněný, aby to nikam nešlo, tam máme zarážku, a tady to je ready na roztáčení, teďkon teda už je potřeba jenom tady nahodit nějaký kolo, který budeme roztáčet, a samozřejmě, tady máme taky zarážku, to je onč, a voilà, kolo je na světě. To je ono, to je moje mlýnský kolo, to tady bude roztáčet ten hřídel a drtit tady mouku v mlyně, až ho postavíme. A já jsem akorát tady přidal tady ty schody, ještě takhle na stranu, protože mě to přišlo, že kdyby tady to kolo se roztočilo, tak by to úplně zamávalo s tady těma kládama, úplně by je to vyosilo a něco takového a poslalo je to po proudu a udělalo to z nich třísky. Takže to tady ještě upevňuju teda do vody. Myslím si, že to bude mnohem bytelnější a že by to mohlo ustát teda ten moment, který tady to vytáčí. To by mohlo být ončo. A ještě bych teda chtěl přihodnit těch pár tady na druhou stranu. Nebo já už to tady vlastně mám, OK. A sice mě tady chybí jeden, ale vzhledem k tomu, že se to tady dotýká země, tak myslím, že to tam není potřeba zase to trochu ozvláštní tady to. Takže to je teda moje mlýnský kolo. A to je moje přehrada, máme vodu, jsme ready, máme psa, popravdě těch psů je jak hodně, ty psi se začínají přemnožovat. Nevěříte? Věřte. 4 doma, jeden jde za mnou, 5 psů tyjo, najednou, 6 psů. Kde jsem vzal tady ten? Absolutně netuším, 6 psů tyjo. Přibývajte jak po másle. Jinak tohle bude, co by za tady tu epizodu, a to bude teda první takový projekt, který bych chtěl tady rozjet, což je teda mlýnský kolo a na mletí a k tomu teda přidáme mlýn, kde teda budeme mít nějaký políčko navíc a budeme teda tady získávat takový ty první věci, které by jako pomohly lidem v přežívání, kdyby tady někdo bydlel. Já tady bydlím, mám 6 psů, takže potřebujeme nakrmit hladový krky. Tak. A jinak teda, pokud máte nějaký nápad, co byste chtěli, abych tady začal stavět, nebo popřípadě nějakou jinou oblast, ve které bychom mohli dělat něco dalšího, tak to klidně můžete nechat v komentářích, nebo když tak nějakou připomínku k tomu, co jsem rozjel tady, třeba nějaký recepty na bloky, který absolutně neznám. Jak se vyrábí ten cement? Já nevím, kdo ví. Každopádně, to bude všechno pro tady tu epizodu. Pokud se vám líbila, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat, jinak nazdár.